Tak jo, čau lidi. Dneska si dáme takový kratší cvičení, teda aspoň tu hlavní část, kdy pojedeme 1 minutu, 2 minuty, 3 minuty, 3 základní cviky, dřep, klik a angličák. V každé té sérii 1, 2 nebo 3 minuty půjde o to těch opakování udělat co nejvíce, to znamená 5 kliků, 5 dřepů, 5 angličáků, furt dokola. Jedeme pořád dokola, nezastavujeme, dokud nedopřiší čas. Můžu slíbit, že ty 3 minutky budou opravdu velmi náročné. Ještě předtím, než se pustíme do té hlavní části, dáme si nějakou základní rozcvičku, jenom takový pro zahřátí. Takže jdeme na to. První, jenom hlavou, zkusíme se takový půl kruhy. 3x na 1, 3x na 2. Pojďte do strany. Hlavou dolů, nahoru. To je paráda. Prokružíme trošku ruce dopředu. Trošku pozadu. Dobrý, dáme si krovla. Znak. Super, paráda. Zatím jenom trup trošičku, když se podívejte, mírně za ramenem. Super, pomůžte si už rukou, podívejte se pořádně za sebe. Paráda. Budeme kroužit drupem. 2x na 1, 2x na 2. Paráda. Mírný záklon, protáhněte ruce. To samé do předklonu. Protáhněte ruce. Jak jsme v tom předklonu, pojďte rukama dolů, dotněte se země, dýchejte, pojďte na jednu nohu, dotněte se jednoho kotníku, dotněte se druhého kotníku, pojďte opět doprostřed, pojďte nahoru. Jdeme do jedné strany, protáhneme číslo, mírně. Pojďte do druhé strany, protáhneme druhé číslo. Překládejte z jedné strany na druhou. Jedna noha do zádu, jedna noha dopředu. Paty jsou na zemi, protáhneme lítko. Přeneste váhu dopředu, opřete se o ruce. Koleno zadní pokrčte. Vymijte nohu. Dobré, zase stoupněte, obě paty na zemi, protáhněte číslo. Super. Dostatečnější část rozcvičky mám za sebou, pustíme se do té dynamičtější. Pojedeme 30 vteřin každý cvik, 10 vteřin odpočinek, trošku, aby jsme se zahřáli. První, co nás čeká, je zatím jenom klasická loket ke kolení. Tady má to půl minutky. Pravidelně dýchejte. Dýchu je zatežené. Super. Vy se vteřin vydržte. Budeme zvedat kolena. Tak se připrav. Jedem. Tady velmi dýchejte. Rovná záda. To tady nepřichal. Ještě vydrž 8 vteřin.
Super. Další cvik. Chůze po rukou, do spodu, zpátky. Co nejvíc natožené nohy. Super. Předposlední bude zase jumping jack. A to půl minutky. Super. Poslední horolezec ze sporu. Přijďte o dne kolena. Připrav se. Jdem na to. Břicho zatažené. Záda rovně. A vydrž to. Super. Rostička za námi. Vydechejte 2 minutky. Pustíme se do hlavní části. Zatím čus. Tak jo, hlavní část. Pojedeme minutu, potom pojedeme 2 minuty, potom pojedeme 3 minuty. Pauza mezi těmi sériemi je vždycky o půl minuty delší, než co cvičíme. To znamená, pokud pojedeme minutu, budeme minutu a půl odpočívat. Jedeme 5 kliků, 5 řepů, 5 angličáků. Co nejvíc sérií. Jdem na to. Super. První kolo za námi, to je nejjednodušší. Odpočínám, vydejchej, napij se, neseď, zkus chodit, aktivní odpočinek. Už ta minuta bolí. Bude to náročný, vydejchej. Teď se vteřím ještě. Patnáct vteřin.
minuty, bude to makačka, zkus jich udělat co nejvíc, 5, 5 a 5, zkus jich udělat 5, 6, třeba 7, když budeš rychlej, uvidíme, jdeme na to. Pojď, 30 vteřin, 35. Pojď ještě, pojď. Nemůžu mluvit. 2,5 minuty pauza. Choď, dýchej, napij se. Protáhni se klidně. Je nějaký statický, co tě bolí, patu na zadek. Co už nezavodný, co ti vyhovuje. 3 minuty, bude mazec. A je důležitý, překonat sebe, jo, překonat ten pocit toho komfortu, i trošku za tu komfortní zónu. To ještě minutku a půl výdech. Nech doběhnout ten svůj dech, uklidni to. Připrav se na ty 3 minuty. Minuta 15. Musím se napít. Super práce. Pokud nedáš ty 3 minuty, aspoň něco, minutu, minutu a půl, 2 minuty, 5, 6, 7 opakování, klidně se uprostřed vydejchej, odpočiň. Ale potom jde znova, jo, zkus udělat co nejvíc. O tom toto cvičení je. A 35 vteřin. Jinak, jestli se vám líbí tohle video, klidně dejte odebírat na YouTube, dejte tam nějaký like. Budu za to strašně rád. Lajku není nikdy dost. Na pol 15 vteřin, pojď, konsolidujte síly. Soustřed se na to, pravidelné dýchání, soustřed se na střed těla, aby byl pevný, pravidelné dýchej. Pojď udělat změny, 3 vteřinky. Jde na to.
ruce už bolej, nohy bolej. Ale pojď, pojď minuta. To sebou vydechej, napij, protáhni, co uznáš za hodné. Jestli se ti to video líbilo, dej like, nebo odbírat, budu za to rád. Mějte se, čau.